Rozálie Pichertová je další jeskyní, která se může těšit díky zisku mistrovského titulu na účast při gala show světového parkouru Global Champions Prague Playoffs. Rozálie, pro vás to bude úplně první účast v O2 aréně, tak jak se na to těšíte? Určitě moc, hrozně se těším, že tam budu mít svoje dva nejlepší koně a snad se mi povede jít i tu větší túru těch 145, takže moc se těším. Tak nám rovnou prozraďte, kteří dva koně s vámi pojedou do Prahy. Bude to Kvísy a Cody. Dá se říci, že to je stájová jednička a dvojka, předpokládám. Ano. Pojďte nám vaše koně trošku blíže představit a vůbec kolik koní máte tady ve stájích v Dalově, kde se právě nacházíme? Teď momentálně mám 4 koně, je to teda Kvísy, s tou už jsem letos šla i 145, potom Cody, ten už to šel letos taky poprvé, i svojí poprvé, i já jsem s ním šla poprvé. A pak mám 6letou, ta je za náma, ta šla letos taky 130 už. A ještě mám Eduarda a s tím jsem taky chodila 145. Jak jste se vůbec dostala ke koním a jak dlouho sportujete? No, mě dovedl ke koním můj děda a už to bude tak 8-9 let určitě. A jenom jsem začínala jezdit na haflingách předtím, pak jsem měla prvního poníka, druhého, třetího a pak už to šlo. A nakonec to je celá vlastní stáje. Kdy vznikla tato stáj? To bude tak 4 roky zpátky asi zhruba. Jaké tady máte zázemí? Bohužel nemáme halu, protože se nám to sem nevlezlo, ale určitě si myslím, že to stačí. Mám tu velkou jízdárnu, máme kolotoč, takže koně jsou tu spokojení moc určitě. Kdy se začaly dosahovat první sportovní úspěchy? Myslím si, že to bylo asi minulý rok. To bylo občas, že jsem někde jsem vyhrála, hlavně na národních. A letos, co jsem začala tady vlastně s Broňou Chudybou, tak už se mi daří trošku víc. A už jsem mi párkrát vyhrála na mezinárodních závodech, i vlastně v Olomouci u 25 na mezinárodních a spoustu ostatních. V loňském roce jste byla vícemistrní mezi mladšími juniory, letos jste pustila dobrovolně mezi starší juniory a rovnou z toho bylo zlato. S jakými plány tedy jste vstupovala do sezony 2023? No, já jsem úplně jako nějak velký plán neměla, já jsem hlavně chtěla mít dobrý parkoury, dobře jezdit a přejít si nějakou tu 145. No a jak se tedy sezona vyvíjela dál a kdy jste se tedy rozhodla definitivně, že právě dobrovolně už v rámci mistrovství přestoupíte mezi starší juniory? No, já jsem to měla nějak v plánu už na začátku roku, ale myslím si, že definitivní to bylo asi v Olomouci na mezinárodních závodech. Ještě nám prozraďte, jak trénujete často s Bronislavem Chudybou, který za vámi musí dojíždět. No, my dojíždíme za Broňou, ale obvykle hlavně před závodama a dáváme to tak jednou týdně. Jak je to časově náročné, tak to dojíždět za trenérem? Docela dost, my to máme 3 hodiny tam, takže musíme vždycky vyjíždět brzo ráno, ale dá se to. Pojďme k průběhu samotného mistrovství České republiky. Jak se z vašeho pohledu vyvíjelo a vůbec jak jste vnímala konkurenci? Já jsem se na to nějak úplně nesoustředila, já jsem hlavně chtěla mít dobrý parkoury a buď to vyjde nebo ne, abych z toho nebyla pak smutná. Ale myslím si, že první kolo podle mě bylo nejtěžší, protože tam to bylo hodně na čas, takže tam jsem musela jet dost rychle. A potom druhý byl v pohodě a pak už to bylo v pohodě. Takže nervy ani ve třetím kole nebyly? Ne, nebyly. Oslava mistrovského titulu byla nějaká? No, ani ne, spíš na závodech. Potom, až jsme byli s trenérem, tak jsme to oslavili. No a vy jste hned nevěděla o tom, že byl takovýto speciální bonus, že získáte takzvanou zlatou vstupenku do O2 arény k účasti při Global Champions, tak kdy jste se to dozvěděla a vůbec co to pro vás znamená? No, my jsme se dozvěděli tak měsíc, 2 měsíce po mistráku a byli jsme z toho docela v šoku, protože jsme si mysleli, že to vlastně nebylo, ale určitě jsem hrozně nadšená z toho, mám velkou radost. Musela jste nějak přizpůsobovat své plány na další týdny a měsíce i z hlediska tréninku a přípravy třeba právě do té haly, protože když jste zmínila, že halu ve svém areálu nemáte, tak samozřejmě vaši koni nemusí být úplně tak zvyklí na to vnitřní prostředí. No, teď začínáme právě už v hale trénovat, příští týden jdeme do Šamorína, takže jsme se to snažili nějak přizpůsobit tomu, abych byla dřív v hale, než abych teďka závodila ještě venku. Byla jste v O2 aréně se na Global Champions podívat alespoň jako divák nějaký ročník?
Jo, byla jsem tam v roce 2018 a potom už jsme to nějak nestíhali, takže... Tak přeci jenom je to trošku z ruky od vás. No a sledujete občas mezinárodní závody a třeba právě sérii Global Champions? Máte třeba nějaký zahraniční vzor mezi jezdci? No, určitě to moc nesleduju, ale vzor, já bych spíš řekla jako svého trenéra, že jo? Ale vzor takhle jako úplně nemám, já se soustředím hlavně na sebe a chci být nejlepší. Broňa Chudyba pojede do Outorény také startovat, anebo čistě v roli trenéra? Broňa tam nepojede vůbec, my budeme jenom na dálku v kontaktu, on jede do Varšavy, myslím, takže to musím zvládnout sama. Bude to pro vás o to náročnější, kdo vám další takto při závodech ještě hodně pomáhá a třeba radí? No, těžší to určitě bude, ale budu tam mít tátu a ten má instrukce od Broňu, takže to nějak zvládneme spolu. Na co se nejvíc těšíte do O2 Arena? Určitě bych chtěla jít tu 145 Speed and Music, tak na to se asi těším nejvíc. Tak přejme, ať se dobře připravíte na start v O2 Aréně a ať tam dosáhnete co nejlepších výsledků. Děkuju moc.